prier la ton amnestie. Et je ne le serai. Ailleurs, on ne prévoit les problèmes. On est peut-être arrivé chez moi, il y a longtemps. Tak a už jsou tady zase Vánoce a zase ta dobrota z hamíku. Bez ní já bych nemohl ty Vánoce mít. To mám vždycky dopoledne o Vánocích. Podívejte se na tu dobrotku. To je paráda, pojeje. Rohlíček k tomu taky. To je dobrota. To je dobrota. Jste vůbec někdy měli z hamíku obložené vejce? Takovéhle? Asi ne, co? To jsou Vánoce!